Asi si všichni pamatujete hru Pearls Donate, kde jste mohli získat robuxy tím, že prodáváte. Dneska si, dámy a pánové, zahrajeme hru, kde nic prodávat nebudeme, ale budeme ty robuxy krást. Takže, dámy a pánové, dneska si zahrajeme Pearls Steal. Prostě budeme čorkovat a krást robuxy. Jdeme si to zahrát. A už jsme tady, dámy a pánové, už jsme v samotné hře. Budeme tady prostě bojovat proti ostatním hráčům a tím můžeme získat robuxy. Je tady kamenušky, papír, potom tady můžeme nafukovat nějaký balónky. Tady už máme nějakého hráče, který asi čeká na ostatní. Ale nejprve, co uděláme, je, že si tady samozřejmě dáme nějaký vylepšení. Takže si tady vezmeme nějakou tyčku a dáme. První věc je, že si tady samozřejmě dáme tuhle cedulku, co kdyby náhodou nás někdo chtěl donatnout. Tady samozřejmě máme historii. Zatím teda nejsme v mínusu ani v plusu, ale uvidíme teda, jak tohle celý půjde. Tak jo, máme tady potenciálního protivníka. Takže dáme si tady game, dáme třeba první kamenušky, papír 20-10. Sice se to vůbec nevyplatí, ale pošlu mu prostě nabídku. Bračko, tohle se ti prostě může vyplatit, protože když prohraješ, tak máš jenom 10, ale já ti nabízím 20 robuxů. Přijel to, přijel to. OK, dámy a pánové, zahrajeme si teda první hru o robuxy. Takže tady můžete jen tak prostě získat robuxy tím, že tady toho týpka obereme o 10 robuxů. Prostě kamenušky. Papír, tak vybírejte. Já dám kámen. To je snad klasika, ne? Dáme kámen. Co dá on? Co má? Pojď mi. A on dal papír, to státe. OK, on má jeden bod. Hraje se na 5 kol. OK, tohle bude šílený, doufám, že to zvládnu. On když dá teďka papír, tak si bude myslet, že já dám nůžky, dá kámen, takže já dám papír. Oh ne, co to je? Ten typek ví normálně všechno, co udělám. On je zase obral. To, co? To je jedno, prostě dáme kámen, je to 20 robuxů. To je úplně jedno. Dobrý, dali jsme oba kámen. Asi trošku předpovídal typek. Yes, dámy a pánové, máme první bodík. Ještě to otočíme. Dáme papír, to je jedno, dáme papír. Ne, on dal fakt nůžky, ach jo, takže on vyhrál. Asi to tak je, že? On vyhrál. 20 robuxů je v háji, nevadí, ještě to získáme celý zpět, tak co bráško, zahrajeme si. Tady někdo chce, počkat, yes, on to přijmul, parádička. Takže teďka si zahrajeme nějakou hru, kterou jsem ještě nehrál a vůbec nevím, co to je. Jo, takhle, my tady musíme asi pumpovat ten balónek a komu praskne, tak prohrál. Takže já jsem tady pumpnul 3, on říká, že on vyhraje, no to chci vidět, jestli ty vyhraješ. On to taky pumpnul. 3krát. On říká, že je prej pro. OK, já fouknu jenom jednou, jo. Ať jsme safe. Foukl jsem jednou. Hlavně, ať to nepraskne. Dobrý, ještě to neprasklo. Tady prostě. Počkat, cože? On vyhrál? Já jsem to teda pumpnul, ale mě to prasklo. No, co se mi normálně směje. Pumpneme taky 3krát. A uvidíme. Ale ne, mě to zase prasklo. On je fakt asi pro, nebo co? On vyhrál? Cože? Mě tahle hra vůbec nejde. Asi bych se jen dělal zahrát s nějakým slabochem. Tenhle týpek mě hnedka vyzval znova. OK, dobře, takže teďka mě tenhle nějaký McLaren, to je auto, ne? Hej, McLaren, ne, tak ukaž, co umíš teda. Dobře, vyzval mě teďka na pumpování o robuxy. O, on nabízí 25 robuxů, takže já můžu vyhrát. Jsem teďka v mínusu, ale to vůbec nevadí. Dáme dva pumpy. Dobrý, drží to. Teďka, aby to prasklo McLarenovi, doufám, že mu to praskne. On má Nikeový gaťata, tyjo. Yes! Prasklo to jemu, dámy a pánové, máme první bodík, yes. Už vím, jak tahle hra funguje. Drží. Drž. Ne, prasklo to, ach jo. OK, dámy a pánové, je to 1-1, což jsem asi tak trošku předpokládal, že to teďka praskne. Ne, prasklo to. Nevadí, dámy a pánové, zkusili jsme to, aspoň jsme to riskli. Zkusíme si ještě jinou game, která nám půjde. Zatím jsme zjistili, že tady ty nafukovačky nejsou vůbec pro nás. OK, tím pádem jsme 85 robuxů. Co? To je docela moc, ne? Jsme jako v mínusu 85 robuxů. OK, teď si budeme muset rozmyslet, proti komu si zahrajeme, protože jako, když si tady sjedeme. Počkat, tady je někdo třeba mínus 100 000 robuxů? Co? Cože? 11 milionů? Fu, tak to jsem ještě v klidu, ne? Důležitá věc, kterou musíš vidět, je, že si tam musíš načíst oblečení, aby ta hra fungovala. To znamená, že si prostě jdi na moji grupku Jungles Army, už je nás tam přes 24 tisíc. Tady si dej prostě store a jdeme sem mrknout na moje oblečeníčko. Tady si prostě kup nějaký oblečení, některý jsou dost levný, za nějaký ten malý dukátek a peníz a potom to prostě jenom stačí načíst do té hry a můžeš hrát, bráško, což si podle mě rozhodně vyplatí. Price is right, nevím, co to znamená, ale zkusíme to. OK, vyzveme ho teďka o nějakou jinou game a uvidíme, jestli on to bude chtít, jo? Bro, Pearls, donate. Co? Jaký donate? Já si s tou chci zahrát, nic donate toho nebudu. OK, teďka tady máme nějaký price, ale vůbec nevím co. Jo, tady určujeme tady cenu tady tohle. Aha, tady se asi jako takhle přetlačujeme. Ukáž, já dám výš prostě. Higher. Vyvolávací cena 286.
Já dám vyšší, to je úplně jasný. Tady musíme prostě určovat, jestli tohle má vyšší nebo nižší hodnotu. Yes, dobrý, já jsem dal, on dal nižší, takže máme první bod. Tady prostě jenom určujeme, tak na tohle jsem expert. 6000, já dám lower, tohle si myslím, že bude míň než 6000. Tady musíme prostě určit cenu tady těchto věciček. Yes, zase jsem to trefil, že to bude pod 6000, tohle mi jde. Tohle je aspoň luxusní game, ok. Máme tenhle tady nějaký kužel, víc než 4000. Já dám lower, já si myslím, že to nebude tak drahý přece. Tohle je jako pěkný, on dal higher. Je, zase jsme to trefili, mělo to 2000, dámy a pánové, no, já prostě pořád kupuju nějaký itemy v Avatar Shopu, takže tohle bylo něco. Dámy a pánové, máme tady první vítězství, takže konečně jsem si našel game, která mi luxusně jde, protože určování tady těch cen, to je prostě něco pro mě. Máme plus 20 luxus, nějaký plinko mě vyzval, dámy a pánové, někdo mě vyzval, nevím k čemu. Jo, takhle, my musíme dostat ten míček do zeleného toho. Takže my musíme náš míček dostat na tohle zelený, aha. Ho! Oh! Mám první, yes, takže tady kdo dřív trefí ty, yes, dobrý, dám to, dělej bráško, tref to, ok, tak tohle je docela parádička, tady prostě musíme dostat ty kuličky tam, oh, je to 2-2, dělej, ježišmar, ne, dobrý, já jsem vyhrál, já jsem to dal, dámy a pánové, no tak to je paráda, dobrý, první bodík máme, tohle přesně pro džungli, jo, luxus, dělej palto tam, bráško, tak, taková odpočinková soutěž bych to nazval, dobrý, máme další, máme druhý bod a tím pádem znova vítězíme na, nezvítězíme, jo, dobrý, zvítězili jsme, dobrý, ok, takže jsme získali další bobuxíky, yes, já se ještě dostanu do plusu, dámy a pánové, tohle je zatím nejlepší hra, jak získat robuxy, ok, takže měli bychom někoho zase vyzvat, protože jsme teďka 40, už jsme jenom 45 v mínusu, že jo, když si tam ještě přičteme těch 40, co jsme získali. Někdo mě vyzval na nějaký starting contest, vůbec nevím, co to je. Máme tam zůstat a nic nedělat? Ok, takže tady máme další soutěž, na kterou mě vyzval tenhle týpek, jo? A já nevím, co máme dělat. Jo, takhle, tohle je hra, kde prostě jako musíme vydržet díl než ten týpek? To si děláš srandu, ne? Takže my tady prostě budeme hrát do té doby. No tak tohle je trapný. To si děláš srandu, ne? Tohle je prostě jenom hra o tom, že musíte vydržet v té hře díl než on a prostě ten, kdo díl vydrží, tak získá robuxy. Dámy a pánové, tohle je za mě úplně jako trapný a kašlu na to. Tohle jako na to rozhodně kašlu. Nech si ty robuxy, udav se těma robuxama, už je 20 robuxů. Na to, že tě můžu vykašlat, abych tady zůstal jako. Zas tak dlouho se zdržovat nebudeme, ale aspoň jsme si vyzkoušeli další game. Tak jo, vyzvali jsme, dámy a pánové, nějakou holčinu. A říkal jsem si jako, že na závěr bychom si mohli zahrát kamenušky papír, což je za mě docela fair a musíme si tam zvednout reputaci, takže proti téhle holčině, která vypadá dost profi, dáme za začátku nůžky, jako tohle mě dost bavilo, i určování těch cen, jako těch produktů, to mi přišlo taky dost cool, pojď mi, jak to vypadá, oba jsme dali nůžky, což jsem docela předpokládal. Dobrý, první kolo je teda remízka, ona dá určitě papír, já dám znova nůžky, dámy a pánové, zkusíme znova nůžky, dáme nůžky papír teď. Yes, dobrý, máme prvního bodíka. Teďka teoreticky ona by měla dát šutr, protože se naštve, protože jsem znova dal nůžky. Takže já dám papír, anebo dá nůžky, že jo, uvidíme, co tam hodí. Káme nůžky, papír, teď. Ale ne, ona fakt dala nůžky, ok, to jedna, jedna. Ale ona nabízí 100 robuxů. Když vyhráme, tak máme, dáme a pánové 100 robuxů. Tohle musíme vyhrát, dáme znova nůžky. Yes, dámy a pánové, je to tam. OK, ona bude předpokládat, že dáme nůžky, dá shooter. Já dám papír, teďka dámy a pánové, dám papír. Nevím, jestli to vyhraju, ale jestli teď vyhraju, tak máme 100 robuxů, doufám. Yes, dámy a pánové, je to tam. Dokonce se mi podařilo vyhrát kamenušky papír, co chcete prostě víc. Podařilo se mi vyhrát a teďka mě zajímá, jestli fakt vyhraju těch 100 robuxů, co ona nabízela. 20 jenom, takže to je vždycky jenom kolik nabízíte. OK, dámy a pánové, tady jsem vám ukázal, jak se dají snadno získat robuxy, přitom se docela zabavíte, je to sranda, i když mi to teda připadá takový trošku jako gamble, jo, gamblujete tady. Takže jako samozřejmě já nedoporučuju tohle hrát, protože jestli chcete robuxy, tak by bylo dobrý, kdybyste třeba někdy džunglímu přišli na streamy, když teďka dlouho stream nebyl, tak já nevím, ale prostě dámy a pánové, zatím se mějte, doufám, že se vám videjko líbilo a zderic. Tohle video je u konce, díky moc, že jsi se podíval, tady je odkaz na můj hlavní kanál a tady jsou další dvě videjka, doufám, že si užiješ další videjka, aspoň na to prosím tě, klikni a tě trošku podpořit a uvidíme se samozřejmě u dalšího videjka. Zderic.